Tak začnu pozitivně. Já si myslím, že rekonstrukce státu určitě přispěla k tomu, že tady je dneska atmosféra, která skutečně působí tak, že společnost tu korupci odmítá. To je neodiskutovatelné a tady si myslím, že ten příspěvek rekonstrukce státu je významný a to, že prostě dneska ta touha nebo ten tlak na tu transparentnost a otevřenost existuje, je i zásluhou rekonstrukce státu, ale tady já musím připomenout, že je to i zásluhou třeba Nečasovy vlády, která připravila nový zákon o zadávání veřejných zakázek, když teda nebyl stoprocentní, jmenovali za vlády Nečase, byli jmenovaní noví státní zástupci, pan Zeman, paní Brnáčová, a to si myslím, že všechno přispělo k tomu, že ten boj proti korupci začal být brát vážně i těmi, co se do té doby nebáli. No a pak to nějak pokračuje. A tady, když se podívám na tu druhou stránku, jak ta rekonstrukce státu působí, tak já musím říct, že tam mám jeden problém osobní, a to je, že já jsem senátorem parlamentu České republiky. Senátor skládá nějaký slib, že bude rozhodovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a v zájmu všeho lidu. A pokud mě potom ještě někdo nutí, abych řekl, že budu hlasovat pro ten zákon, aniž bych věděl přesně, jaký má obsah, tak fakt s tím mám problém. A paradoxně, já jsem to už několikrát říkal, dle mého názoru s tím musí být větší problém ten, kdo je v úvozovkách čestný a poctivý, než ten, kdo klidně zalže, jenom aby měl někde nějaký zelený bodík a případně někde napsáno, jo, on se připojil, on je ten, co s námi souhlasil. Takže já s tímhle tím mám problém a v tomhle směru mám trošičku pocit, že to může působit i kontraproduktivně. Ale my se o tom hodně bavíme spolu, tak jako, jestli je z toho nějaký rozumný výstup, kde by se to dalo dělat jinak, to se uvidí. Co ale mi vadí opravdu hodně a možná to je jenom moje vnímání té situace, že se mi nezdá, že by rekonstrukce státu byla nějak moc aktivní nebo iniciativní v poukazování na to, jak dneska existuje v té vládě obrovský střet zájmu. Tam Andrej Babiš je dneska prostě mediálně mocný, politicky mocný, ekonomicky mocný. Jinými slovy, on, když to teda jakoby zjednoduším, vlastně má takovou moc, že když něco potřebuje, tak to prosadí formou zákona. On ani prostě nikoho korumpovat nepotřebuje, protože když to bude ze zákona, ta podpora taková, že jemu bude přinášet největší zisky, tak to vlastně žádná korupce není. A že toto může nastat, že toto nebezpečí existuje. Já neříkám, že tomu tak je. To se mi nezdá, že by tady na to někdo upozorňoval. A tady si myslím, že ta role rekonstrukce státu by i v tomto mohla být. A já jsem ji zatím nezaregistroval. Možná to je proto, že to tak necítíte. Tak vládní koalice určitě minimálně verbálně bojuje proti korupci, říká, že je korupce pro ně nepřijatelná, vychovávat se má příkladem. V tom případě si myslím, že zejména již v tom zmíněném střetu zájmu ta výchova příkladem kulhá a v tomto smyslu si myslím, že je ta vláda odsouzena k tomu, že nemůže být nikdy stoprocentně úspěšná, protože sama v sobě má problém, který není jednoduše řešitelný, protože by znamenala rozpadné koalice, a proto si myslím, že tím pádem i v boji proti té korupci jsou tam dány limity tím, jak ta vláda je složená. Já to nemůžu vyloučit, ale nevím o tom, že by dneska zákonodárci ODS chystali nějaký vlastní zákon nebo vlastní novelu zákona, jinak pozměňovací návrhy dáváme. To, proč se nechystají vlastní návrhy zákonu, například plyne z toho, že současná koaliční vláda jako příliš nemá tendenci projednávat nějaké jiné zákony než ty vlastní, většinou ty nevlastní odkládá.